plnej ovně, tak bacha dámy, protože začnete tancovat, pak se na vás podívá, je sexy, he? Jsi sexy. Bez balíčka, správná figura, správný vlasy, prostě ten pravej, pravej, pravej. A on chce něco říct těm 50 miliardám párů uší venku. Tak spust na lásku. No, ahoj. To je neuvěřitelný. Jen se dám jich mějte, bude tady veliký vzručo od pěti do sedmi a dozvíte se všechno, co vás bude jen zajímat na tomto skvělém panu D. Co jeho sní, jeho přání, co to byl jeho nejintimnější intimno. A jak tak na něj koukám, intimno by dámy mohla být jeho přezdívka, pověsni příteli. Nejsi trochu nervózní? Ani ne. Prosím, neopouštějte svou naladěnou stanici, protože je tu Korben. Ze včerejší žáby se přes noc stane princ z Blossom Paradise. Hotel tisíce a jedné hlouposti a radosti, kouzelný porotryš, bez přestání přetékající týden ženami a hluči, kuči, tancem po celou noc. Po celou tu noc. Začněte olizovat známky, protože ten chlap vás donutí vzát domů mamince. Od pěti do sedmi bude tvým hlasem. Tvým jazykem, za zlým super sexy může roku pana D. Tvého muže. Mami! Jak je to bylo? No, jsem z toho úplně hotovej. Jsi zelený? Zelený jako co? No, zelený jako stáma. Zlý! Byla to otrava, žádnej oheň, žádná energie, vůbec nic! Má to být show, ne? Musí to být rambambam! Takže zítra mezi pátou a sedmou, prosím, ukaž, že máš ve slovníku víc než dva kravský výrazy! Musí to být zelený, jasný? Jasný? Můžu s tebou na chvíli mluvit? Nepřijel jsem, abych ti dělal křoví v rádiu. Zítra si to od pěti do sedmi udělej zelený sám, jasný? Jasný? Super zelený!